Zdravím, dámy a pánové, my vás vítáme u parádní nové hororové hry, která se jmenuje Jolly Bay. Je to nějaká parodie, nebo co? Jsme tu s Kostíkem. Čau. Mi bude to doprovázet, aby jsem neměl strach more. Jdeme na to. A měl by to být nějaký vtipný. Look at this dude. Wait till you see the... No. Nebo já nevím, máme tam 0.15 ukázáno. Patří to nějakýmu starému Bebgovi. Eating contest. A půjčil mi to na eating contest. Kuba Jedlík, jde na to. No tlak, podíváme se, co tady je za hlavu, ukáž. To bude on. Vypadá creepy as hell. Světlo nemáme, moj. No musíme dovnitř asi. Se ještě podívám tady kolem, nebo tam můžou být easter eggy, spíš ne, nemůžem prostě odejít. Čau. Ne. Takže jdem dovnitř. Parádní otevření. To je místo pro mě úplně, ok. Jeden cheeseburger, poprosím. Co mají parádního k jídlu tam? Všechno hnilý. Halo! Tak ticho. Vítejte u jídelního kontestu. Sežerete všechno, more? A vypadá to, že budeme mít nějaký místnosti a v nich budou burgery a musíme to sníst jak mraky. Díky, čau. Parádní. A dejte like a odběr, tam se ještě, klasicky. Podíváme se, jak to vypadá. Dance with me, when you feel no finafi. Znáte tu skladbu z Japonska, ne? Parádní tance. Záchody. Door is stuck. Nejdem do... Jeden z 15. Jo, máme prostě sežrat hambáče tady. OK, chápu. Parádní. Doufám, že nejsou otrávený. Parádní. Za chvíli to bude epizoda, mám hlad. Díky za vtip. Door unlocked. Oh, jaký? Stavka. Bang. Eat five boomers to unlock. OK, to jsme už udělali. Tak jde. Ale tady to se mi nezdá nějak. Máme flashlightku moc ne. Proběhnu to, ticho. Slyším pláč. Hu. Co se píše? Five more. OK, máme s ní zpět a otevře se bathroom. Hua! Dklanka, more. Tady podělávali Turci to. Na Omega. To je call centrum. On se hýbe! To je on. Připravuje parádní burgera. Asi. Je. To otvírá takhle. Uka chuť. To bude jumpscare. 3, 2. Hraje si s ketchupem. Prý je tu nějakej note tady a... Dal ho špatně. Je. Měl jsem ti ho dát. Je tam super... Teleporter. Instrukce. Takže otevřeme teleport, dámy a pánové. A v teleportu je naše odměna asi. Teď nemá čas už. Anyway, nemám čas, běžte. Nemá čas už. OK, dámy a pánové. To co Ufa. Je? Ufíci. Ticho, ještě dvě. Dvě hambángy. Bang. Parádní chuť. Trubky všude. Tohle se kliká. To bude ten teleport nějaký, asi. Asi jo. Nebo nevím, nějaký trubky k tomu. Poslední. Parádní burger. Bang. Dobrý. Zkusíme za tím, za ketchup jmenem jít. Tohle je teleport. No.
A my teď musíme jít nahoru, pokud se nemýlím. Tam byly ty dveře. A nebo Ketchupman možná. Jo. No, mám tlak v krku. Aha. To stejný, tak takže tady. Hu? Tyto. Záchodníky. Oh! Čet někdo tam je. Ukaz, co píšel. Missing note. Takže když si chceme spustit teleport, tak musíme skliknout tři čudle správně to, po pořadě. První je bathroom, druhý pipes, a třetí zapomněl, tak to musíme najít. Mm. OK, takže bathroom, pipes, pipes, to jsem tam byl dole, to jsem to zkoušel. Zvládli. OK, OK, dáme, panové. No, no, no. Ho? Ona ho nechala asi. Oh. Oh, ona ho nechala, dámy a pánové. On pláče, protože ho nechala dívka. Všechny tři srdce zlomený. My queenie, peachy, bubbly, cutie, smoochy, love, babe. Končí život. On to fakt řekl. Big bro provided me with special food. Dostal hambáče, tak dobrý. Tak dobrý, aspoň že tak. První čud. Bang. Jeden. Teď pipes. Ten bude dole, podle mě ten třetí taky. To není šance, že není. Můžu se tady podívat si náhodou. On to zapomněl, ta prasák. Kolik jich je tady těch teda? Je to stejnej tamten. Uka? Co se píše? Nemáme čas, stačí. Ale byl to lore ufíká se čet. Kamera. Ok, jdeme kliknout tak ten druhý teda. Pipeky, to je tady. To musí být on. Bang. A teď někde poslední. Schovaný. Musíme ale pět burgerů najít ještě. To já nevím. Ten bude za těma dveřma, musíme ještě něco udělat. Možná s tím u UFOs, nebo ne. Možná nahoře asi. Ještě. Představ si tohle rychlostně, jestli tam není něco. Jeden spíš? Nic tam není. Dva piloti byli. Tak to jsou tyhle dva pepci. Je to možné. Co když ten druhej otevřel ty dveře? Čím jak to svítí divně. Tady se nedá kliknout. To bude až ten teleporter, no. Já bych zkusil jít nahoru úplně asi. Asi jo. Musíme někde najít pět hambáčů. Čím tady se dá kouknout, jestli tam to není, ta... Vypadá to, že ne. No jdem nahoru, asi tady nic není. Tohle taky nic nedělá. OK, jdeme nahoru, dámy a pánové. Máme kliklí dva, mluví něco jinýho, to prasák. Ne, je tady no. Asi jsme ho našli, já už nevím. Tak parádní cesta nahoru asi, no. Bang. Teď se ale možná bude něco dít a mám trochu strach. To je mělo být viditelný, úplně. To je nic, ty jsou kamery, jak když jsme v Big Brother. Záchod, ne, to není. On utíká ze záchodu. Jdem za ním, tam něco je. On nám udělal úplně to. Nápovědku. Fouká. Dámy a pánové, jestli slyšíte, jak venku fouká, jak šlak, tak je uragán dneska, tak si já se omlouvám. Tady to půjde teď otevřít. Stuck. Stuck! Musíme zanalyzovat záchod. No to bude nejtěžší situace. To bude tíha. Můžu jít i ven. To je nic nebude, nemám ho v autě. Belong to old man. Oh, tady je nějaká šitka na zem. On se A jo. On utek spíš. To jít nemůžem. On se počural a utek jako nebo. Tady venku nemůže. Plno se žral normálně ten, co se pokadil tam. To nemůže překročit. To znamená, že celý život ten venku, co stál, byl živý. Ne, dám, já vím, co se stalo. Na tom záchodě, jak utek, to byl ten plačko.
A on tam něco má schovanýho, podle mě. Možná vykajdil ten. Burger 5. No samozřejmě. Teleport activated. Let's go! Parádní. Jdeme teď dolů do toho portu. Doufám, že tady nikdo nevystrašuje mě. Schválně, kam nás teleport nainstaluj. 3, 2, 1. Text. Important note. Je tu ještě jeden teleport. Musíme si prdnout a jít z Ačka do Bčka, Cčko, Bčko. Parádní. No dobrý. Určitě je to jednoduché, se na to zvládne. Note, you will hear a buzzer, to je z těch zažárovek takový zzzz. Když to pomačkáme špatně. Takže musíme B, A, C. B, A, C. Ok, dámy pánové, to je nejtěžší hra na světě, podle mě. Ukaž tady, jo, tohle Ačko. A, takže B nejdřív. To je úplně maze, more, tady. Uka burger. Jo, ty můžeme jíst, ty nám otevřou, podle mě, ten poslední otvírák. Nebo to poslední číslo. Parádní burger za to. Bang. Třeba mě sežrat jak u lidí. Nějaký restaurant. B, první. B. Parádní. Bang. Dva burříci spocení je. 14. Hu. To je asi ten teleport. Jsme ve vesmíru asi, no. Door unlocked, ok. A my potřebujeme kliknout to Ačko, ale A ještě co? A tam bude poslední burger. Hej, proč to udělal ten buzzer? No ale máme zatím dobře, jako. Podle mě to je špatně reálně, nebo já nevím. To bzučo je tamty, ne? Moc ne. Hu? Co se tady píše? On tam stojí, ale... Musíme s ní z 15 hambáčů a máme reward. Oka, co dělá? Prosím, nedívej se na mě, jsem velmi to stydlivý. Moje holka se se mnou rozešla včera. Myslel jsem si, že jsem parádní kluk. Jdu asi do gymu, abych ji získal zpátky. Každopádně, můj velký brácha mi řekl, že bude jídlo, že jídlo more jde. Díky, brácho. On se se mnou, a to je ten poslední hambač, on se s námi musí rozdělit, podle mě. Ona ho sní. To je prasák. Jo, tohle jsou ty. Musíme najít poslední burger. Big bro nám dluží hambáčka. Teď jsme přišli odsaď, tady to nic už nedělá. Nej, tady hambáč schovaný za to. Moc ne. Já mám pocit, že jsem to špatně klikl. Ukaž, co tady je. B, A and then C. To jsme zmáčkali. Ticho. Ne, je to reálně A, C, B. Přísahám. Ticho. On tam sepsal, že si není jistý, že to poplet. Kuba 5000 IQ. Možná teda, já jsem to doma zapomněl už. Ticho, zkusím to, Bčko. Let's go, zvládl jsem to! Já jsem nejchytřejší. A bylo to C, A, B. Kuba nejchytřejší člověk planety. Tak uka teleporté. Tenhle prasák nic nám neudělal. Jeden burger spocený musíme najít. Tady se otevřel nějaký dveře nejspíš. Musím to projít celý, nebo já jsem tady ztracený jak v říši to Alenka more. No to psal s teleportem. Možná ten stejnej. Jo. Ten stejnej, díky dáme panové. 3, 2, 1. Bang. Poslední hambánka. Co se píše? Tohle 15. hambáš, gratuluji, můžeš si vzít odměnu more, díky, čau. Svěží výhra.
A teď, kde výhra? Tady už to začíná. Co tam psalo ještě jednou? A... Jo, musíme jít zpátky teleportem, asi do tamty, jak tam plakal ten, ten močůvník. Tak ukaz tou hlavou, jde mu zlomit nos, ať nám otevře pecku. Já jsem zvědavý, co bude odměna, já doufám, že 500 bitcoinů. Mi neříkej, že odměna je hamba, že jsem jich sežral 15 už. Golden toto je odměnový hambáč, wow. Zlatý hambáč, 16. Take care, haha, easy. Já vím, že jsi očekával něco jinýho, ale buď realista, more. A jdi domů, more. Playtime je konec. Take care, čau. Jdeme domů. Teď nás možná vystraší něco. Dabok si hambáč. Yeah. Jdeme asi na QR kód do Meka. Nebo já nevím. Kudy se jde pryč? Dole vás. Yes. Checkpoint. Spadly pojistky. Vidíš, máme tě fakt rádi jak mraky. Ale jsme hladoví taky. O ne. A ten 16. hambáč byl kvůli tomu, že jsme tě vykrmovali, ty prasáko, aby si chutnal lépe. Přišli na nás. A máš ještě... Máme a máš ještě šanci, musíš aktivovat teleporter. Jsme jídlo, co běhá na nohách teď, pro náš život. No tak to je vrici. Smrad! No tohle jsou starý močůvky. Je, jak se toto? To bude zase... Hej, to mi neříkej, že... Spocena. Ačko bylo to... Brr, takže je špatně. Run! Run, run! Ah. Zvučí. Špatný. Musíme to poklikat dobře. Já se musím zapamatovat tu tu. To bude B. Ok, B. Špatně. Takže C, A, B, podle mě. Možná. Run, run, run! Obejdem ho. Parádní. Já nevím, kde to bylo, more. Pu. Parádní. C. Co má s hlavou teď? Kuba, kde to bylo ten klik? Tady. Ne. Takže je to C, A, B. Bang. Parádní finta. Nejlepší hráč té hry, fakt. Já nevím teď, kde je to Ačko spocený. Tady. Ne. Ne! Já jsem nejhorší. Ticho, já to teď zvládnu, fakt. To úplně nejde to je... namířit, abys to klikl, more. A! Kde je to, co je spocený? Jakže to je? C, A, B. C, A, B. Bang. Ty, zvládl jsem to úplně, teď je tady Ačko. Formu 1. Dobrý, to zvládnu úplně, to nemá šanci vůbec. A Bčko je tady. Jo. Let's go, let's go. Activated. A teď prostě musíme probit, a ten teleport je ten startovní asi. Jo. Je někde v rytích. Oh. Dobrý, dobrý. Kde je? Tady. Let's go, vyhrál jsem to. Ha! Do auta, do auta. Musíme do auta ještě. Podle mě už to nehrotí. Hrotí! Hrotí. Ne, my budeme klikat i tady, ne? Nebo ne? Psat ne.
Tady už jenom po schodí. Čím, jak tady to bude zavřený a já vyskočím z balkotra, ne? Okay. Let's go, zvládli jsme to. Jdem do auta. Kaký drop. Ho? To zvládnu, to zvládnu. Jedu, jedu. Drop Mikey? Co tam psalo? Drop Mikey, pustil si klíče. Kde? Já nevím, tady, ne, co to je za... To je v konci. Klíče. Jedu na ty nohy. Jelej! Ne, ne! Dámy a pánové, díky všem. Parádní výhra. Za tuto parádní hru a výhru. Vidíme se u dalšího videa. Čau, čau.